Takže teď vám ukážu, jak se to zapojí do počítače. A pokud máte MacBook nebo Apple, tak musíte mít tady to, HDMI a další a USB port. Takže teď vám ukážu, jak se zapojí. Napřed zapojíme teda to HDMIčko. Zapojíme sem. To HDMIčko zapojíme do dalšího HDMIčka. Tohle HDMIčko zapojíme tady do toho. A teď akorát připojíme tohle. A to dáme do USB. Teď by nám to mělo naskočit. Čekajte. Stejně to máčkne. A pokud to chcete natáčet na paměťovku, tak to se dává tady takhle. Takže teď nám to naskočilo. A tady nám taky vyjede nastavení. Čekajte. Tady se můžeme nastavit rozlišení, jaký chcete. 720, 1080, já natáčím jenom na 1080 a tady jako vidíme, jak se to bude natáčet. Takže teď vám ukážu, jak se zapojí do PlayStationa. Takže teď vám ukážu, jak se zapojí do PlayStationa. Takže za prvý si vezmete tady ty dva kabely. Tady ty dva. Spojíte je do sebe. Já nevím, jestli tady mám zapojený dobře. A čekejte. A jste tady zamotalo. Tady ty dva. Jo, tak to mám zapojený dobře. Takže si to zapojíme tady do toho. A ne tady. Teď vezmeme toho portabla, zapojíme tady. A tohle přes HDMI to nejde, protože je to chráněn to HDMIčko HDCP. Takže musím koupit tady ty dva kabely, protože to ukazuju. A tady to dáte do outu. Teď zapneme PlayStation. Takže teď vám ukážu, teď jsem to tam připojil a ukážu vám, jak to tam funguje. Jak se zapojí do PS3 a jde to. Tady se tady musíte přenastavit. Tady. Nic teď nějak nejde. Jo už, tady si dáte tohle. Detect. A já ještě musím připojit si televizi. A teď už by to mělo jít. A nevím, jestli to bude. Jo, už to jde. A takhle rozbitý ten normálně budete mít. Ten normální. Takhle. Ale čekejte. Já teď zapnu hru a uvidíte, co se změní.
by to mělo jít. Jo, už to ne. Už to běží. Au. To asi vidíte. A to se dám zpátky. Tak. A ono to asi rozostřen. To nevadí. No a normálně to funguje. Můžeš žádat s tému nějak špatně. Zapojený. To je dost možný. A nebo tady jsme někde připojený. Já ještě zkusím proudit tady ty dva kabely. Tady jsou stejný. A ono to furt, takže to bude provozen tady ty dva. Jo, už jsem neprovozený. Takže já jsem to měl blbě zapojen. A teď vám ukážu, že to půjde normálně. Já si jako můžu hrát. Všechno to funguje. Takže to je asi pro tento unboxing vše. A ještě vám tady něco ukážu. Bude to zapojené. Tady. Musíte mít ještě zapojený HDMI do televize. Ono se tam asi nebude vidět. Tamhle. A takže takhle to je zapojené. A takže já s vámi loučím a uvidíme se někdy příště.